nedoklep. Než bych se dostal k mojí protáhosta. Tak já už jim za to být tak, že se přitom sám zařeju. Protože v tomhle počasí, by to mohl přece moc nějak na ty hliče, když se vyjáme. Hej, kurzi jo, kde vězíš? Chytil jsem strašnou jimu, koukej přeložit. A on nesli kufry. A kde je kuchař? Máte uvoříno? Vy smečíno, uklizíno? Co muž tvoje vdala? A co ženstvo? Božičky v kůčoškách? Kůčošky v bodičkách? Kusečky v krajičkách? Všude pomrečky, položte na řádečky? Je všechno, jak má být? Všecko, všecičko, tak povídej. Tak především věc, že má tohle je schlácená a má platí tak. A jak to přijde? Ono to je přijde. Nemá základ. Spána. A spána skoně. Tak to chodí. A dělal průměl, povídej, jak dělal? No, tak mě se napuším. A jak to bylo? Takhle! Pádná odpověď. Ale případu. Takové malé zatukání. No a teď můžeme v klidu dát. Cíždíme si takhle z bláděného kopce. Pane, nejtu je svou paní na koni. Cože, na koni? Co je ti potom, ty necudo? A jak tomu přijde ten kůň? Kdyby mě pořádně přerušila, dozvěděl by ses, jak ten kůň opad, jak ona byla po ní, jaký tam bylo bahno, jak měl se celá zabahněla, kdyby tam nechal kůň na kůň, bahno, nebahno, mě se řezal, no protože ten kůň uklous. Jak on nadával, jak ona prosila, a to prosím, snad prvně v životě, jak já zval, jak to měl děkli, jak jí to byla zvrtla úzdu, můj kůl ztratil, pohnul se s ním to další věc, který teď ovšem upadnul, zapomněl jí, a ty se budeš narodit v takový nevědomosti, jaký se narodil. Podle toho je ona větší rabina než on. Ti Bůh řekl, že až se vrátí, tak to poznáte sami.